Jak si myslíš, že to bude vypadat? A takhle to vypadá. Z toho je mi špatně, okej, tohle mě štve. Tohle mě štve. Hashtag to mě štve. Vás další videa. Dneska se podíváme na věci, které vás zaručeně naštvou. Podráždí prostě a nechcete, aby se vám staly, okej. Top věci, co vás naštvou. Doufujeme, že vás to nepřinutí k tomu, abyste dali dislike na tohleto videjko. A pokud zrovna máte chvilku, tak můžete nechat ten like. Dobře, jdeme na to. První obrázek. Tuhle ty nanuky, kámo, tohle to vždycky je prostě problém. Myslím si, že, o můj bože, tento nanuk vypadá jako Scooby-Doo. Moc pěkný nanuk. Možná bych si ho koupil, i když je předražený jak sviň, tak stejně bych ho rád olízl, protože vypadá jak moje oblíbená postavička. Tohle to chceš, tohle dostaneš. A teď se s tím smysl. Nejhorší je, že prostě vy to koupíte v obalu a nevíte, že tam bude něco takového, že na vás vykoukne, vytasí prostě, já nevím, hnědej divný nanuk, vyškrábnutý takhle prstem, díra do něj a prostě lentilka tam daná, jo, za 50 korun. Co sakra? Vypadá to jako Scooby-Doo, ne? Tak si musíš připlatit, aspoň trošku, ne? Asi ne. Ok, další prostě, jak si myslím, že vypadám, když koukám po holka, že nazdar, jak doopravdy vypadám, že kámo, chudák pštros, prostě ani netušil, že se z něj stane takovýhle mím, ale jako tohle je podle mě hodně trefný a přesný meme. Toto jsem fakt já. Proto nekoukám radši po holkách, protože se potom chci se vyhnout takovýmhle situacím. Vím si, že si prostě holká někdo a teď se podíváš prostě, že chilluješ si normální den a teď se prostě podíváš a týpek na tebe, že. To je strašný. Normálně líto těch holek. Některý se takhle, některý úchylové dívají, takže jo, posílám lásku a sílu pro vás. Ok, jo, dobře. Tohle je takový to, když si chcete pořídit štěňátko. Jak si myslíte, že představa, jak to bude vypadat, že prostě takhle krásný malý roztomilý štěňátko bude takhle ležet a takhle doopravdy, jak to bude vypadat. Prostě ryb barák a jenom tady uprostřed toho všeho harampajdi a všeho bude spokojený velký štěňátko. Jo. Já jsem si vždycky třeba myslel, že tady bude ležet pes normálně, na ústlané posteli bude čilovat. Ne, ten pes to musí vždycky prostě rozhrabat a vlézt si pod to. Jo, takže velice soucítím s tím obrázkem a můžu jenom potvrdit, je to pravda, ok. Štěňata dělají bordel většinou, ale je to skvělý, i tak to, co to stojí si pořídit štěňátko, takže do it. Tyhle ty fotky jsem v životě nepochopil, jak se jim to prostě povede, to musí chodit třeba tak hodinu ty holky. Prostě takový to dáte si hlavu do vody, ale teďko že a pohodíte to a uděláte prostě takhle krásný oblouk, ještě třeba to sluníčko do toho svítí. Tady ta holka prostě jak si myslí, že to bude vypadat a takhle to vypadá. Z toho je mi špatně, ok, tohle mě štve. Tohle mě štve. Hashtag to mě štve. Kdybychom byli na Facebooku, tak tady hodím prostě takovýho toho smajlíka na tohle. Prostě holka se tak moc snažila, ona si málem vykloubila krk, no prostě vyhodila krk a i tak nic z toho. To fuck. Já to vlevo je fakt hodně pěkná fotka. To vpravo je prostě dobrý pokus, ok? Nemůže být každý den posvícení, bohužel. To se zažívá každý rok, celý rok pomalu prostě. Toto je představa toho, jak bude vypadat podzim, jo? Takhle má vypadat podzim. Jasný, kámo. A toto je, jak doopravdy vypadá podzim. Že tady máte krásný barevný vlastně ještě jezírko. Toto je prostě spotka, chcete vzít svoji budoucí manželku prostě na to, abyste ji zbalil. A potom prostě příroda vám nadělí tohle. Tady nezbalíš nic, ani spacák. Jo, ani tohle, ani tohle ten spacák. Proč si myslíš, že není zbalený? Protože letos vypadaly všechny letní období, teda letní, roční období, tak jak to vypadá dole. Sakra, dneska opět dobrý outfit. Hej, jsem doma, ok, nemusím tady dělat fashion week, dobře? Jdeme dál. Tohle to je strašná věc s tom, když prostě hledáte někoho na Instagram nebo tak, než bych to normálně dělal, jo, ale většinou jako dost holek, dejme tomu, když prostě máte nějakou holku, která se vám líbí a potom, že získáte jí Instagram nebo prostě potkáte jí na Instagramu, tak většinou ta holka vypadá na všech fotkách úplně stejně. A jelikož není youtuberka, tak nebo takhle prostě tak nemá video, kde se můžete podívat, jak vypadá, tak prostě hledáte, jak vypadá doopravdy, když tam nejsou jenom fotky, které by ona tam chtěla. Takže na Instagramu přijdete z jejího feedu do feedu označených fotek. A tam prostě vy víte, že tam najdete tu odpověď, kterou hledáte. Prostě tam ta holka vypadá přirozeně a tam se rozhodnete. Počkej, schválně, tady je můj feed na Instagramu a když se podívám do označených fotek, co by tam lidi našli? Jo, to chceš. Tady prostě cením. Díky moc, ale sledujte Vaškovo memes, ok? Mrkněte se na Instagram a sledujte memes, jo? Hele, že nedělejte si srandu z mých náhledovek, dobře? Jsem z toho vždycky nadšenej prostě. Víte, co můžete přidat do tuhletý koláže? Můžete přidat tuhletu fotku. Je dobrá? Já myslím, že v pohodě, ne? A je to. No, přesně o tom mluvím. Pak tady můžete najít prostě fotku jako tohle. Co je to? Prostě byla zima, ok, byla zima, bylo to v Praze a jo. Necítil jsem se comfortable. No, nebo taky třeba tuhle ta fotka, když jsem hrál perverzního kouzelníka. No jo, no prostě. Koukejte se na označení fotky při vybírání manželky, ok? Děkuji.
Ježiš, tohle to je, a, jak si myslíš, že jsem vypadal, když jsi byl malý a brečel si prostě, že o, set, sus, jenom jedna slzička, jak jsi to opravdu vypadal, no jo, no. No a co, sakra, fakt jsem byl smutný v tu dobu, tak jsem takhle brečel. Když jsi malý, tak se nesoustředíš na to, jak brečíš, tohle to je pravděpodobně, by the way, fejknutá fotka s tím, že prostě akorát někdo hodil vodu tady pod oko, to dítě nebrečelo naštěstí, ach jo, tuhle to, o můj bože, celkově takovýhle, ty rádoby novodobí, naplněný, dobrůdky prostě, taky ty věci, které si chcete koupit v obchodě a v životě jste je neměli, potom si je koupíte a vidíte, že jo, takhle, koukejte na to, takhle to vypadá na obrázku, že prostě máte takhle tlustý, takovejhle piškůtek a v tom takhle čokolády, ale ne, máte takhle čokolády a piškůtek jak, no prostě, dobrý marketingový tak fakt cením, určitě si to koupím znova, ne, nekoupím, nedělejte to, pokud děláte sušenky, tak prosím, schovejte se dobře k vašim zákazníkům, díky. Tady představa versus realita. What the fuck, jak se jí to povedlo? Já kdybych to chtěl udělat, tak si mi asi počkat. Můžeme to zkusit, OK? Sakra! Zrovna, když to chci zkusit, jak se mi vybije kamera. No zkusíme to, OK? Jak tu ta holka je takhle flexibilní, OK? Zkusím vás jakože oprenkovat, orenkovat tak, že prostě mám prsa. Čus, to jsem já. Já tam nedám bejš ty kolena, že já jsem trošku sem přes takhle? Jo, trošku jsem od posledního videa narostl tady. No a co? Vítám vás u dalšího videa, pokračujeme. Bojím se, že si roztrhnu tričko brzo, takže na tom kašlu. Ale jako tuhle to jsem viděl už hrozně krát, kdy prostě to vypadá tak, jak to vypadá. Některý holky to umím fakt dobře s těma kolenama, že to skoro nepoznáte. Prso nebo koleno. Když už nic, tak prostě aspoň můžete pochovat ty holce kolena. Ne, pěkný kolena. A ona prostě, že oh, to mi ještě nikdo nikdy neřekla. A prostě, já vím, kámo, říkej mi Romeo. Dobře, jdeme dál, jak jsme si představovali budoucnost? Ne, asi prostě lítající, všechno možný. Jo, takovýhle mrakodrapy, to je moje představa budoucnosti, když mi bylo 6 let. Jak si teďko představujeme budoucnost? To je Mordor? Co to je, sakra? No jako, bohužel, to takhle nejspíš dopadne. Náš svět se rozpadá pomalu, ale jistě. Nebudu tady prostě poučovat o tom, jak bychom se měli chovat planetě, ale mělo by se něco nejspíš změnit a doufám, že se to změní. Takže tuhle ta budoucnost, ano, prosím, tuhle ta budoucnost, ne, prosím. Tu bych rád viděl maximálně tak v knížkách. Jdeme dál na něco veselějšího. Ok, tak to není vůbec veselější. Tady to zase, takhle to má vypadat to, co si uděláš a potom z toho máš tohle. Kámo, to jsou úplně dvě jiný jídla. To je úplně jiná krabice. Aspoň ty piškoty, jakože piškoty byly furt piškoty, ale tady máš prostě maso se špagetama a tady máš špagetovou polívku. Tak kde to jsme? What the fuck? To je jiný prank. A ještě nejhorší, že to třeba stojí tak stovku, to může stát klidně. Bych řekl, že tak 50 korun bude stát určitě. Určitě se to koupíte znova, jo jo. Moc dobrý byli. No, na jedničku ty špagety, špagetová polívka, to chceš. Když maluješ, co si myslíš, že z toho vzejde? Fantomas takovej úzdi, něco takového. Jo, to je můj obraz takový, tohle to přemalovává, to jsem nakreslil určitě. Co z toho nakonec vznikne? Ne asi. To je čert nějaký. To je asi důvod, proč jsem chodil na hudebku místo na výtvarku, protože neumím kreslit, OK? Díky bohu Photoshop stačí prostě, abyste se naučili v nějakých programech, v nějakých návodech. Photoshop se zvládne, ale kdybych měl něco kreslit už v tom jako nějaký hashtag art, tak budu dělat prostě, abych prodával v muzeích takovýhle obrázky. Tohle je fakt můj obrázek, nevím, z 9. třídy. Jo, jo, jo. Říkejte mi Leonardo da Vinci, děkuji. Picasso. Spaní s mazlíčkama. Představa, roztomilej spánek, realita. Dostaneš prostě kopačku takhle pacičkou. Ne asi. Tady to je. Tady je živej důkaz toho. Tady je ještě dobrý to, že ta holčička má jednoho psa v posteli. My máme dva psy a oni se srovnají tak, že oni vás prostě vytvarujou na takového esíčka. Ještě vás prostě přitom tlačí do pusy tou packou a ještě se takhle srovnej do esíčka a podle pravidla mazlíčka a psa, tak vy nemáte právo s tím psem hejbat, takže bohužel. Ale jinak, jak říkám, je to furt pozitivní zkušenost mý psa a doporučuju. Wow, tohle to jsem já za poslední týden, prostě nic nestíhám, takže jím prostě jenom fast foody. Jak si myslím, že vypadám, když jím kuřecí stehínka, jak doopravdy vypadám. No a co? Ale pravděpodobně nejsem tolik umazaný od té pálivý omáčky, protože nemám rád pálivou omáčku. Ale jinak vypadám asi podobně atraktivně, si myslím. Nekoukejte se na mě, když jím kuřecí kousky, prosím. Díky. Ne, tohle to je konec. Já na to nemám. Jedno z mých nejoblíbenějších jídel mi takhle zkazí. Vemte si, koupíte takovou formáží pizzu. A pak tam nemáte sýr. Vy si koupíte sýrovou pizzu, ale tam nebude sýr. Díky moc. Odcházím. Jo, jo, jo. Jak si myslím, že vypadám, když řídím? Prostě, že mňau, mňau, tak jsem tady volal někdo taxíka. Jak doopravdy vypadám? Mr. Bean, kámo. Mr. Bean je legenda. My máme teďko chuť z toho se podívat na Mr. Beana. Náhodou, Mr. Bean byl taky frajer. Kolik toho zbalil? No. Medvídek byl prostě jenom jeho. Toho namotal na tuhleto jak nic. Takže se nemusíte bát. Mr. Bean je taky dobrý coach tuhletom.
A tohle to je naprosto relatable. Jak si myslíš, že bude vypadat studování s kamarádama prostě? Všichni se budete takhle smát na učebnici, že ha. A tohle to se řekne takhle. A tohle je takhle, no že jo, a jak to máš ty? Ne, kámo. Prostě dřív nebo později do takových 1 minuty až 1 minuty a 30 vteřin se to zvrhne v brouzdání nejdřív na telefonu, potom si jen tak najednou všimnete, že máte sebou flašku a už lítáte ve vozejku. No jo, takhle bude vypadat prostě Silvestr většiny lidí. Vozejk, křik a sluneční brýle. OK, každopádně, některé věci byly takový, že vás naštvou, některé byly takový smutný, některé takový, že jste z toho byli zklamaný, takový složený videjko, každopádně, pokud se vám i takový bylo, můžete mi tady nechat like, taktéž odběr na kanál, nebo když nemáte, hlásněte to tlačítko, odebírejte, takže pojďte se mezi nás, taktéž tohle videjko můžete sdílet vašim kamarádům, kamarádkám, dívat se společně na tyhle ty věci a můžete se naštvat společně, nebo se prostě jenom zabavit, každopádně, já vám ještě jednou moc krát děkuju, že jste se dívali, no a brzo, za pár hodin u dalšího videa, se nás budu těšit, mějte se krásně a nas! Let's go.